Ahoj, děti, podíváme se na stranu 32. Je nadepsána pamětné násobení pomocí rozkladu. Dívám se na úvodní žlutý rámeček. Čtu zde příklad 240 000 krát 2. Pamětné násobení. Tak jak to dokážu vypočítat pamětně v hlavě? První činitel si rozložím, ten větší na. 100 000 a 10 tisíce, čili na 200 000 a 40 tisíc a oba dva vynásobím dvěma. Takže 200 tisíc krát 2 400 tisíc, 40 tisíc krát 2 je 80 tisíc a dohromady 400 tisíc plus 80 tisíc rovná se 480 tisíc. Jo, to bych rozuměl, jdeme na první cvičení zadání, vypočítejte, tak jdeme počítat. Tak, 36 tisíc krát 4. Hm? Takže jak to rozložím? Na desetitisíce a tisíce, takže to je 30 tisíc plus 6 000, jenže musím vynásobit 4 krát 4 krát 4. Tak, postupně jdeme násobit, protože násobení má přednost před sčítáním. 3 x 4, 12 a potom ty nuly. 4, 120 tisíc plus to druhé násobení, 6 x 4, 24 a 3 nuly k tomu, takže 24 tisíc a teď dohromady, takže 100 tisíce, 10 tisíce, tisíce, 144 tisíc. Tak, další příklad. 42 tisíc krát 9 tak 40 tisíc. A zrovna si napíšu krát 9 plus 2000 krát 9. A teď si ty součiny napíšu takhle nad, takže to je 36, 4 krát 9 je rovná se 36 a 4 nuly k tomu 360 tisíc. 2 krát 9 18 a 3 nuly k tomu, to je 18 000, takže teďka to sečtu. 300 78. 378 000. Tak, ještě jeden příklad. 130 000 krát 7, takže zrovna píšeme 130 000. Takže 100 000. Krát 7 a ještě 30 tisíc. Krát 7, takže tohle to je 700 tisíc plus 21 a 210 tisíc. Takže teďka pozor, 700, 200, 900, 900, 10 tisíc. Tak, bezva. A my to můžeme počítat ještě náročněji v té hlavě. Takže tady 240 000 krát 3, to je 200 000 krát 3, 2 krát 3, 6 a 200 000 a 5, 0, takže to je 600 000. a 40 000 krát 3, to je 4 krát 3, 12 a 4 nuly, 120 tisíc, takže to je 720 tisíc. Tak, jsou tady ještě další dva příklady. Prosím vás, přerušte si video, vemte si papír. A máte tři možnosti počítání. Buď takhle dlouhým příkladem, že se to rozepíše, i ty dílčí součiny, které potom sečtete, nebo si ty dílčí součiny uh, napište takhle nad. A nebo to fakt... Takhle počítejte v hlavě. Takže na chvíličku si přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Počítali jste poctivě? Tak doufejme, že ano. Tak ukazujeme si řešení. Tak tady 144 370. Dobře. A vám to vyšlo 57 000 x 8... 456 000 a 5700 8 45 600. Ano? Výborně. Takže jsme začali pamětně počítat příklady za pomocí rozkladu.